Ahoj, zdravím vás u další epizody našeho podcastu. Dnes se podíváme na případ z roku 1959, kdy v Sušické nemocnici umírali novorozené děti, a to rukama zdravotní sestry, která o ně měla s láskou pečovat. Hlavní akterkou celé dnešní epizody je Marie Fikáčková Rozená Šmídlová. Ta se narodila 9. září roku 1936 v Sušicích do nemajetné rodiny. Rodina se i po válce hlásila k německé národnosti. Otec Fikáčkové byl teda německého původu, pracoval jako dělník a ten se během druhé světové války stavil na stranu nacistů a o občanech Československa se vyjadřoval velmi nenávistně. Co se týká vztahu Fikáčkové s její vlastní matkou, tak ten byl velmi nenávistný a chvílemi až násilnický. Tady se nám nepodařilo zjistit, z čí strany násilnický, ale předpokládáme vzhledem k tomu, co budeme pak později řešit, takže ze strany Fikáčkové. Fikáčková také ve svém výslechu uvedla, že ji terorizoval mentálně postižený bratr. V roce 1955 Fikáčková dokončila studium a to na střední zdravotní škole v Klatovech a následně pracovala jako zdravotní sestra na dětském oddělení okresního ústavu Národní zdraví v Sušici. Od roku 1957, tedy dva roky poté, pracovala na novorozeneckém oddělení. Ačkoliv se pro její dobrou pracovní morálku a profesionalitu uvažovalo o povýšení Fikáčkové do funkce vrchní zdravotní sestry, tak sama Fikáčková s přirazením na novorozenecké oddělení nebyla příliš spokojená. A ačkoliv teda několikrát žádala o přeložení na jiné oddělení, nebylo jí vyhověno. Fikáčková se později provdala za Lumíra Fikáčka a jejich vztah byl bezdětný. Nicméně u výslechu Lumír Fikáček uvedl, že děti plánovaly, ale až po Spartakiádě v roce 1960, kde měla Fikáčková cvičit a po společné dovolené, kterou měli již naplánovanou na rok 1961. Fikáčkovi žili společně v jedné domácnosti s matkou Fikáčkové a jak jsem již uvedla na začátku, Marie s matkou neměla nejlepší vztah a v domácnosti tak docházelo k mnoha potyčkám. Prvnímu útoku na novorozené Miminko došlo 20. září roku 1959, kdy bylo Fikáčkové pouhých 23 let. Tento den napadla novorozenou Janičku, která Fikáčkovou, dle jejich slov, rozčilovala svým pláčem. To tak většinou bývá, no, že novorozenci asi pláčou. Hmm. Nečekaný. Svůj vztek si na Janíčce rozhodla vybít tak, že ji chytila za ouško, kterým tedy velmi silně trhla do takové míry, že Janičce ucho do půlky natrhla. Novorozené dítě jménem Jana M. začalo křičet, což mě rozčílilo do té míry, že jsem se obrátila k boxíku. Levou rukou jsem sáhla na vodovod, abych uvařila vodu a pravou rukou jsem uchopila dítě za pravý ušní boltec a pruce trhla. Pak jsem spatřila, jak se za pravým ušním bolcem řine krev. Rozhodla jsem se, že budu tvrdit, že ke zranění došlo tím způsobem, že jsem dítě vzala s peřenkou, přičemž jsem omylem uchopila i ouško, které jsem potom natrhla. Z výpovědi primáře doktora Jaromíra Hrbačka vyplynulo, že mu Fikáčková tuto událost oznámila s tím, že měla dítě vzít tedy jako v té peřince a omylem měla natrhnout to uško. Hrbačko uvedl, že šlo o první případ neopatrnosti sestry Fikáčkové a vše dál tedy nevyšetřoval a spokojil se s tím, že sestru napomenul, aby dávala lepší pozor a ať Miminko vezme na ošetření na chirurgii, což tedy Fikáčková následně udělala. Fikáčková později uvedla, že právě toto nedůsledné jednání vedení novorozenického oddělení jí přesvědčilo v tom, že se na podobné umyslné napadání dětí tedy nikdy nepřijde. K dalšímu útoku došlo o dva měsíce později, a to 24. listopadu roku 1959, kdy Fikáčková ošetřovala novorozeného vašíka. Ten se při převlékání chytil váhy, která ležela tedy blízko něj, a Fikáčkovou to mělo rozčílit natolik, že s novorozeným chlape, chlabečkem škubla tak silně, že mu zlomila pažní kost. I když dle její výpovědi slyšela prasknutí, incident neohlásila a na zlomeninu u miminka se přišlo až mnohem později. Zdravotníci si zlomeninu vysvětlovali tak, že k ní muselo dojít již během porodu a to i přesto, že ve zdravotní dokumentaci bylo zcela patrné, že ten porod proběhl bez jakýchkoliv komplikací a dítě bylo naprosto v pořádku poslednímu útoku, kdy tady dítě mělo štěstí a přežilo, tak došlo o tři měsíce později, a to v únoru roku 1960. Jednalo se o měsíc starou Haničku, jejíž matka musela být hospitalizována kvůli zánětu v prsu a dítě tak tedy muselo být tou dobou umístěno v boxu v izolaci. Tentokrát se ale nejednalo o situaci, kdyby dítě nějakým způsobem Fikáčkovou rozčililo, ale Hanička byla vnučkou pracovníka, který měl v roce 1945 na starosti skonfiskovaný dům rodiny Fikáčkových a rodina s ním měla tou dobou časté spory. Plačící Haničku Fikáčková udeřila silně pěstí do zadní části hlavy. Útok na dítěti nezanechal žádné zjevné dopady, u čehož později Fikáčková uvedla, že to bylo zřejmě tím, že dítě bylo starší a mělo vlastně už jako odolnější nebo vyvinutější tu lepku nebo tu hlavičku než ty jako novorozené děti, kterým bylo prostě pár dnů nebo pár týdnů. Jenom bych tady chtěla opozornit na to, že to nezanechalo žádné zjevné dopady, Jasně. ale ještě se k tomu dostaneme. Mhm. Ve druhé polovině února roku 1960 však měla sušická nemocnice na novorozenickém oddělení nedostatek lůžek. Na osm lůžek tu připadalo 12 dětí, z toho bylo 11 novorozených a plus teda měsíční hanička, o které jsme hovořili před chvilkou. Děti tak občas spaly po dvou na jednom lůžku. 23. února 1960 Fikáčkova došla do nemocnice na odpolední směnu, přičemž zjistila, že toho samého rána se narodily další dvě děti. Tato situace s nedostatkem místa měla Fikáčkovou velmi jako rozčilovat. Frustrace toho dne u Fikáčkové vyvrcholila v okamžiku, kdy uviděla novorozenou holčičku, které se chtělo zvracet. Holčičku Fikáčková uchopila za hlavičku, kterou jí následně zmáčkla tak silně, až se jí prsty probořily do hlavičky holčičky. Jelikož hlavička novorozence byla ještě stále pružná, nedošlo k žádnému vnějšímu poranění. Fikáčková k tomuto uvedla, že v tu chvíli dobře věděla, že dítě bude mít vážné následky, ale bylo jí to prakticky jedno. Holčička se v tu chvíli okamžitě přestala hýbat. Fikáčková to však neřešila, šla vyžehlit prádlo, umít a převléct haničku, udělala si kávu, obstarala ostatní děti a teprve poté zavolala na službu, že se novorozená holčička chová divně. Přivolaný lékař už ale nemohl nic dělat, a, protože holčička už byla mrtvá. Jako zřejmou příčinu smrti stanovil selhání dýchací soustavy, což je u novorozenců jako není to nic neobvyklého. A ale i tak byla nařízená pitva holčičky. Před chvilkou jsme mluvili také o Haničce a o tom, že ačkoliv fikáčková Hanu udeřila pěstí do zadní části hlavy, tak to na ní nezanechalo žádné zjevné dopady. Nicméně dva dny poté v ranních hodinách zemřela a u té už smrt nemohla být vysvětlená poporodními komplikacemi. Před měsícem byla totiž propuštěna domů a byla naprosto zdravá a do nemocnice se vrátila pouze kvůli hospitalizaci její matky. V ručně psaných poznámkách Vykáčkové bylo uvedené napadení ještě novorozené Věrky v červnu 1958. Ta sice byla propuštěna z nemocnice bez jakýchkoliv zdravotních komplikací, ale po pár dnech se u ní začaly projevovat různé zdravotní problémy. Primář nemocnice tyto zdravotní problémy připisoval důsledkům srdeční choroby, ale při následném rengenovém vyšetření v nemocnici v Plzni bylo zjištěno vážné pohmoždění mozku s nitrolabním krvácením a Věrka bohužel následně zemřela. Teď se vrátíme k nařízené pitvě novorozené holčičky a haničky. Obě pitvy totiž prokázaly, že dívenky zemřely v důsledku vážného poranění lebky. V případě novorozené holčičky bylo vyloučeno, že by k takovému poradnění došlo při porodu. Porodní lepky totiž bylo na temeni hlavy, kde porodník tedy novorazené dítě při tom porodu neuchopuje. 26. února byla Fikáčková zadržena přímo tedy na novorazeneckém oddělení. Později policie uvedla, že se, začení, nebo že se jí vlastně při tom začení ulavilo. V březnu následně Fikáčková přiznala vraždy i předchozí napadání dětí. Co však bylo z výpovědi Fikáčkové nejednoznačné, tak to byl motiv. Nejprve například zmiňovala neschody s dědečkem Haničky, poté, že se chtěla pomstit českému obyvatelstvu za to, jak špatně se k její rodině po válce chovali. Později také jako hlavní motiv uvedla, že jí vadil i pláč dětí. Fikáčková byla vyšetřena na psychiatrii v Dobřanech, kde uvedla, že kdyby sama měla mít dítě, tak by ho v případě, kdyby dítě začalo plakat, byla schopná i zabít. Bytí dětí jsem dělala v době, když jsem měla dostat menstruaci, anebo v průběhu menstruace, neboť mě rozčiloval pláč dětí, což ve mně vzbudilo úplnou nenávist k dětem. Sama Fikáčková ve výpovědi přiznala dalších deset napadení dětí, to se však policii nepodařilo prokázat. Sám vyšetřovatel Kremlík v návrhu obžaloby napsal, že nebylo pro případy těchto deseti napadení stíhána, jelikož nebylo dostatku usvědčujících důkazů a bylo zde pouze doznání obviněné, na čemž nelze tedy tu obžalobu postavit. Soudní lékaři shledali Marie Fikáčkovou i při její sklony k depresím, hysterii a nekontrolovatelným agresivním výbuchům v steku příčetnou a mohla být tak postavena před soud. V roce 1960 napsal znalec z oboru psychologie Zbyněk Havlíček, že Fikáčková jednala pod vlivem hrubých, impulzivních a neovladatelných afektů, jejichž stimulem byl dětský křik. Nadřízení Fikáčkové i její kolegové jí měli za vzornou zdravotní sestru celého novorozenského oddělení. Jedna z lékařek na oddělení uvedla, že se jednalo o jednu z nejlepších dětských sester a novorozence měla mít vždy ve vzorném pořádku. Další lékař uvedl, že o Fikáčkové může říct jen to nejlepší, byla prý ve své práci hbitá a vykonávala ji svěd svědomitě. Jak jsme již uvedli na začátku, v té době, kdy byla Fikáčková zadržená, dokonce vedení uvažovalo nad jejím povýšením. Byla také vyslýchána například sousedka Fikáčkové a ta ji popsala jako velmi milé a hodné děvče a další svědci jako velmi uzavřenou a tichou ženu. 4. října roku 1960 byl soudem nad Marí Fikáčkovou vynesen lidovým soudem v Klatovech rozsudek smrti. Velká část rodiny a známých se od Fikáčkové distancovala, ale velkým překvapením bylo to, že písemný kontakt Fikáčková udržovala se svou matkou, ke které nikdy neměla příliš dobrý vztah, jak jsme ji zmiňovali na začátku epizody. Maminko, jsem odsouzena k trestu smrti, je to velmi tragické. Stále doufám, že mi bude trest změněn na 25 let, protože ještě věřím, že existuje nějaká spravedlnost, které se dovolám. Následné odvolání Fikáčkové bylo zamítnuto bez možnosti využití dalších opravných prostředků. 24-letá Marie Fikáčková byla popravena oběšením v suterénu Pankrátské věznice v ranních hodinách 13. dubna roku 1961. Tady bychom asi u jiných dílů tedy skončili tou informací, že byla Fikáčková popravena, ale je zde ještě něco, co považujeme za nutné říct. Fikáčková prokazatelně zavraždila dva novorozence u Věrky, která zemřela po zmoždění mozku a na následky nitrolebního krvácení, tak nebylo prokázáno, že by za to mohla vyloženě Fikáčkova. V roce 2007 došlo k tomu, že média často číslo, tedy počet obětí Fikáčkové, spochybňovaly a označovaly Fikáčkovou jako nejmasovější vražetkyni v našich dovodobých dějinách. Fikáčkové připisovali novináři nejméně dalších deset obětí a další nezjištěný počet novorozenců. Měla, měla Fikáčková způsoby doživotní útrapy, jako byly mentální postižení nebo předčasná úmrtí. Takže když to prostě zkrátíme, tak jí bylo připisováno mnohem více tedy těch obětí a zranění, než ve skutečnosti uvedla. Pro tato tvrzení novinářů neexistovaly žádné důkazy. Tady jde spíš o to, že oni asi připisovali i to, k čemu ona se sama jako doznávala, i když pro to nebyly jako důkazy, ale jako nemůžeme to brát jako stoprocentní fakt, že jo. Jasně. Máš plno vrahů, který se chlubějí tím, kolik třeba zavraždili jako obětí. No A že těm zkutí... chtějí jako třeba šokovat. Jo, jo, jo. jo. Takže musíme, musíme, vycházet z toho, co jí bylo jako pravomocně prokázáno, což teda byly ty, ty dva novorozenci. Tak je třeba uvést, že podle lékařských statistik umíralo na počátku 50. let každé 12. narozené dítě za příčinou infekcí dětskou obrnou a poslední epidemie infekční dětské obrny byla v Československu zaznamenána v roce 1957, tedy v době, kdy Fikáčková nastoupila na kojenecké oddělení v nemocnici v Sušicích. Dále nemůžeme zapomenout ani zmínit fakt, že musela být u každého novorozence, který tehdy zemřel, tak musela proběhnout pitva, stejně jako dnes, kdy se musela zjistit příčina úmrtí a okolnosti, které tedy s tou smrtí mohly souviset. Podle Miloslava Jedličky, který byl v minulosti jedním z brněnských kriminalistů, je zcela vyloučeno, že by u nejméně deseti zemřelých novorozenců na porodním oddělení v Sušici nebyla tedy ta pitva provedena a nebyly by prokázány ty příčiny úmrtí. Hmm. Pokud došlo k podezření ze smrti způsobené cizí osobou, byla zdravotní pitva přerušena a musela být provedna pitva soudní. Jak tomu bylo tedy, jak už jsme zmínili, v případě dvou novorozenců, které tady Fikáčková zavraždila. Tím tady nechceme vůbec zlehčovat to, co Fikáčková udělala, jenom tím chceme poukázat na fakt, že pravomocněji vlastně byla usvědčena ze dvou vražd novorozených dětí. A ne z nějakých 12 nebo třinácti, jak popisují jako média, že byla nejmasovější vražitkyní v našich novodobých dějinách a tak dále. Ale samozřejmě, to, co udělala, je jako neomluvitelný a hrozný.